Další z dotazů, které často dostáváme, je Wi-Fi ve škole, kdy školy nakupují spoustu zařízení a řeší, zda jsou vůbec schopni ty zařízení dobře využívat a ve výuce do internetu připojit. Když by si dostal takovou tu otázku na konzultaci, jak by ta konzultace probíhala? Předně bych si zjistil, jak ta Wi-Fi síť v té škole vypadá, to znamená, jaké je pokrytí signálu v té budově, kolik je tam přístupových bodů, od jakých jsou výrobců, jak jsou spravována. Zeptal se, jestli plánují nějaké nákupy, které souvisí s tím připojením k té počítačové síti, respektive k té bezdrátové síti, a na základě toho doporučil, jestli ta infrastruktura, která tam je, je k tomu dostačující. Případně bych doporučil její posílení nebo výměnu třeba za novější generaci, řekněme, zařízení. Co dalšího hodně řeší, je, zda tu síť nějak rozdělit. Pro děti, pro učitele, pro návštěvy, pro ty zařízení. Co by se doporučil v tomto případě? Z hlediska bezpečnosti bych určitě doporučil rozdělení. Jednu pro učitelský sbor, druhou pro žáky a třetí ideálně pro ta zařízení, která budou sloužit například jako digitální pomůcky.